Tak utkání z naší strany, my jsme odehráli určitě dobrý utkání, bohužel jsme vlastníma chybama se nechali dát 5 branek, 2 po penaltách, který jsme prostě vyrobili, penalty byly jasný, to vůbec není debata o tom. 3. branka po chybě golmana a za stavu 3-0 jsme to trochu odevřeli a dostali jsme další 2 branky. 4. možná jediná branka, kterou soupeř nás rozebral, přehrál, dal jí tam zaslouženě, jinak 4 branky, včetně 5. tečou nástřel do protipohybu z nulového úhlu. Takže 5 branek, 4 branky jsme se dali sami, jednu soupeř dál. Jinak si nepamatuju, že by soupeř měl nějakou šanci, my jsme měli 4 gólovky, nedali jsme i v 9. vlastně jsme dobře hráli, dobře kombinovali. Prostě pro mě takový hrozně smolný zápas v tom směru, že soupeř domácí dneska asi nepodali, aspoň podle mě na to, že jsou 3. v tabulce, úplně optimální výkon. Mohli jsme s nimi hrát rozhodně vyrovnou, nebo hráli jsme s nimi vyrovnou partii, ale skončilo to 0-5. Prostě takový zápas někdy se stane, že hrajeme dobře, vytvoříme si šance, soupeř si prakticky žádnou šanci nevytvoří a přesto dá 5 branek. Tak já si myslím, že jsme nehráli špatně. Podali jsme dobrý výkon a ovlivnilo toto vyloučení asi v té 40. minutě a ta penalta do poločasu, když vlastně do stavu 2-0, pak už se nic nedalo hrát, no, takže si myslím, že škoda, že druhou půli to bylo docela dobrý, ale prostě měli jsme tam nějaký vložený šance a mohli jsme dát 3 góly a mohlo to skončit 4-3, no. 5-0, Viktorka těžký soupeř, i minulou neděli proti nám byly písnutý 2 penalty, dneska jsme měli 2 penalty my. Naštěstí máme pánky, dneska teda konkrétně Ivana. Tomu tam padlo 3x, takže za to jsme moc rádi. Já mu to hned ocením pořádnou pokutou do kasy. Takže Ivane, děkujem. Jsem rád, že i Sedlo podle doby konečně udržel čistý konto. Takže určitě jsme šťastní za zisk 7 bodů z posledních 3 kol, z posledního náročného týdne, škoda, mohlo to být 9. Nevadí, věřím, že Uhelky třeba zdrasatí na motorletu a my se posuneme do prvního místa. Dneska nás čekal těžký soupeř, Viktorka Žižkov, mladý mužstvo, běhavý a kluci, kteří chtějí hrát fotbal, což se potvrdilo hlavně z začátku utkání a my jsme pořádně se nemohli dostat do zápasu, pomohla nám samozřejmě první branka z pokutového kopu. A definitivní rozhodnutí si myslím padlo po té druhé brance, kdy soupeřův hráč to chytil na léně rukou, že jsme kopali druhou penaltu a zároveň byl učený, protože tu druhou půli, ta Viktorka, co měla samozřejmě o jednoho hráče míň, tak a v tomhle tom počasí a teď po tom 3 zápasové zátěži, který je konci utkání, šli rychle po sobě, tak není lehký pro žádný mužstvo i pro ty mladý kluky. Takže potom jsme tam přidali ještě tu 3. a 4. branku a 5. samozřejmě, ale myslím si, že určitě rozhodlo to utkání ta 2. a červená sedná červená karta. Trošku mě mrzí, že za stavu 4-0 nebo 5-0, že myslím, že jsme schopni zahrát fotbal, prostě pak jsme tady začali hrát trošku jak profesoři a nabídli jsme soupeři 2 nebo 3 šance na nějaký skorigování. Proč nehrát s nulou a nedat třeba víc branek, když ta možnost je, ale samozřejmě jsem spokojený se ziskem 3 bodů a i s tím skóre, protože jsme udrželi nulu, dali jsme dost branek a říkám po tom náročném programu, který máme za sebou, tak jsme to zvládli, takže musím za tohle hráčům samozřejmě poděkovat.